Cyberpunk, nebo kyberpunk, chcete-li český název. Subžánr sci-fi, kde se kombinuje společenská spodina a pokročilé technologie. Obrovská velkoměsta řídí nadnárodní megakorporace. V ulicích vládne chaos, gengy a právo silnějšího. Lidé vylepšují svá těla kybernetickými implantáty a vytváří pokročilé umělé inteligence tak dokonalé, že ani nevíte, co vůbec znamená být v tomto světě člověkem. Hranice mezi realitou a virtuálem jsou často tak tenké, že nikdo neví, kde končí virtuální realita a začíná skutečnost. Především to ale vůbec nikoho netrápí. V této přetechnizované temné vizi budoucnosti vzniklo nespočet knih a několik desítek filmů. My vám tak přinášíme těch nejlepších top 5 cyberpunkových filmů. Páté místo, pátý element. Film režiséra Luca Bessona nám ukázal budoucnost z roku 2263, kdy se na Zemi řítí veliké zlo ve formě obrovské ohnivé koule. Osud celého světa je v rukou obyčejného taxikáře a jeho nečekané mimozemské pasažérky. Poměrně jednoduchý příběh prodali imaginativní vizuály chudých částí města. Nápadité kostýmy a hvězdné obsazení v podobě Bruce Willise, Milly Jovovich, Garyho Oldmana, Jana Holma, Chrise Tuckera nebo Luka Perryho. Čtvrté místo, Alita bojový anděl. Doposud asi nejlepší live-action adaptace anime přináší západnímu mainstreamovému publiku japonský kyberpunk, a to v té nejryzejší podobě. Svět, ve kterém si ti nejbohatší klidně mohou měnit biologická těla za kybernetické protézy a ti chudí se jim klidí z cesty. No, i ti nejbohatší jsou pořád jenom spodina pro ty, jenž bývají vysoko na nebi v létajícím městě Zeylem. Alita je na první pohled také jenom obyčejná dívka, jenomže její vlastní tělo je dokonalou bojovou zbraní a jediná biologická věc je její vlastní mozek. Až se musíte sami sebe ptát, může mít vůbec takováhle bytost ještě duši? Třetí místo, Matrix. Masterpiece z časů, kdy sestry Wachowské ještě bývali bratři. Počítačový programátor Thomas Anderson si žije poklidným životem, až dokud ho nekontaktuje chlápek jménem Morpheus. A dále to už znáte. Sní červenou pilulku, odpojí se z virtuálního světa jménem Matrix, stáhne si do hlavy ilegální software, načítuje si supermanské schopnosti, zaviruje celý systém a vymaže několik bezpečnostních programů. Jste si jistí, že byl vlastně kladným hrdinou? Druhé místo, Ghost in the Shell. Ne, nemluvíme o tom novém filmu se Scarlett Johansson, což minimálně Gilua, který to dabuje, mrzí, ale mluvíme o původním anime z roku 1995. Majorka Motoko Kusunagi vede tým kyberneticky modifikovaných policistů. Sama oplývá vysoce modifikovaným umělým tělem, které jí propůjčuje nadlidské schopnosti. Svět Ghost in the Shell je plný kybernetických implantátů, umělých mozků schopných přímého propojení na internet a také filozofických otázek týkajících se transhumanismu, vědomí a i lidské duše. Film si získal diváky nejenom skvělým dějem, ale i nádhernou animací a akčními scénami. A to platí i pro druhý díl této série. Připravte se na rozlehlý otevřený svět a zažijte kyberbudoucnost s příběhem plným zvratů. Inspirováno knihami Williama Gibsona, filmy Blade Runner či Ghost in the Shell. Puste se do Night City a nechte ho klidně schořet pod vašima rukama ve velkém stylu. Cyberpunk 2077 vychází 10. prosince 2020. Sponzor dnešní epizody. První místo, Blade Runner, ten novější. Filmová adaptace od režiséra Ridleyho Scotta, natočená podle knižní předlohy oceňovaného spisovatele Philipa K. Dicka, se již stala pojmem. Mladý Harrison Ford zde hraje Blade Runnera, lovce uměle vytvořených replikantů, kteří sešli z cesty a začali projevovat lidské emoce. Film maluje temný obraz nejasné budoucnosti, plné lidí natěsnaných v obytných králíkárnách, temných nebezpečných uliček, mocných nadnárodních korporací a těžkých otázek o člověku, umělém životu a hlavně je Deckard člověk nebo replikant? Velký úspěch u diváků mělo i pokračování Blade Runner 2049. A to bylo dnešních top 5 cyberpunkových filmů. Je jich ale mnohem více a některé se nachází v úvodu tohoto videa. Do komentářů nám proto napište všechny, které jste poznali, a nezapomeňte na like a odběr, ať vám neunikne ani další díl top 5.